Kapitola 0 až 15a, strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a napiš. Jdeme pokračovat v řadě. Vypadá to, že tato řada, ta horní, bude na odčítání. Tak jak to je? 15, Matýsek říká minus 5. 15 bez 5 rovná se 10. Pokračujeme v řadě. Matýsek říká minus 0 tak bez nuly 10 je zase 10. Ale teď Matý se už nic neříká, teďka říká výsledek. 10 a jak jsme se dostali na pětku? Ano, odečetli jsme minus 5. A zase jenom výsledek. Z pětky na pětku, jak jsme se dostali? No neodečetli jsme vůbec nic. Minus nula. Jak jsme se 5 dostali k nule? Odečetli jsme 5, tak jak vypadala ta řada. Aha, to jsme neodečítali stále jedno číslo, ale je minus 5, minus 0, minus 5, minus 0, minus 5. Výborně, takže jsme pokračovali v řadě a zdárně jsme se dostali až do cíle. Zkusíme i tu druhou. A ta bude asi na sčítání. Takže 0 plus 5 nás 5. Plus 0, tak to je to samé, 5. A zase, Matýsek nic neříká, musím to vypočítat za něj. Z pětky na desítku, jasný, plus 5. Z desítky na desítku, jak jsem se dostal? Nic jsem nepřičetl. Nic, plus 0. Ale z desítky na patnáctku jsem se dostal sčítáním. Plus 5. Takže tato řada vypadala jak? Plus 5, plus 0, plus 5, plus 0, plus 5, bezvadný. Dokážete to sami? Já si myslím, že ano.